No a teď teda jsme se bavili o tom, když chci odejít dřív, chci čerpat od státu, nechci čerpat od státu. A jak je to, když bych odešel později? Teda, to znamená, mám odchod do starobního důchodu v 65 letech a práce mě pořád baví, nechci vlastně ještě odejít do starobního důchodu a požádám si o ten důchod až třeba o 2 roky, nebo třeba o 3 roky později, nebo až 70. Mám jako řadu klientů, který pracují pořád i třeba v 72, 3, 4 letech, baví je to. A oni teda většinou už na základě teda nějaký doporučení vlastně ten důchod čerpají, to znamená nenechávají ho tomu státu, vybírají ho, ale pokud bych ho nečerpal, nepracoval bych a nedostával bych zároveň tu penzi, tak navyšuje se mi ten důchod za ty další odpracované roky zase? Tak, tady je odpověď jasná. Zvyšuje. Ale ne mnoho. Tady si troufnu říct, že moje doporučení už je jednoznačný pro všechny. A to je, pokud v důchodu pracujete, tak si ho nechte vyplácet. Opravdu se přihlašte k tomu vyplácení řádným důchodu v řádném termínu, v těch 65 třeba v dnešním době, a nechte si ho vyplácet a teprve potom si ho nechte navyšovat. Je to proto, že v případě, že pracujete a pobíráte ten důchod, tak za každých 360 dní máte nárok si požádat o zvýšení toho důchodu o 0,4% z výpočtového základu. Je to relativně málo, to jako bez debat, ale je to, řekněme, nějaká dobrá podpora, nebo je to podpora v dobré víře od státu, že ten člověk pořád je aktivní ekonomicky. A v tomto směru to zvýšení je sice malý, ale furt je tam nějaký. Na druhou stranu, pokud byste nepobírali ten důchod, tak ty čísla vypadají sice velký, ale nejsou v reálu tak velký, jak by se mohlo zdát. Příklad. Pokud v 65 letech můžete odejít do důchodu, ale neodejdete a řeknete si, že půjdete až za rok, tak vlastně nepožádáte o důchod a za každých 90 dní, které dokončíte při tom pojištění, tak dostanete 1,5% navíc. Což za ten rok udělá 6%, což už vlastně není málo. A v číslech se to může pohybovat třeba i kolem 1000 koruny navýšení při tom průměrném důchodu. To je zase, je relativně hodně. Na druhou stranu, když se to podíváte z delšího pohledu, tak vy sice dostanete 1000 korun navíc, ale vlastně jste celý rok ten důchod nepobírali. To znamená, že pokud jste měl 15 tisíc, ten důchod pobírat už 65, tak jste za ten rok mohli inkasovat 180 tisíc, který by vám ten stát vyplatil. A z tohohle jednoduchou matematikou se dobereme k tomu, že na to, aby se vám to oddálení odchodu do důchodu vyplatilo, byste museli pobírat ten důchod déle než 180 tisíců. No, to už se bavíme třeba o 15 letech. 15 let třeba, přesně. Takže tohle je něco, co nemá smysl tomu státu nechávat úplně. No, Honzo, a jak je to s variantou, kdy začnu v těch 65 pobírat důchod, to jsme teď řešili, že zrovna pro jednoho z našich klientů, začnu pobírat ten důchod a dál pracuju i při tom důchodu, tak má to pro mě nějaký benefit, to, že dál pracuju, odvádím teda sociální a zdravotní, můžu i potom si ten důchod nechat navýšit, i když už ho čerpám, nebo prostě, když ho začnu čerpat, je to prostě fix a už se do toho nesahá jinak než valorizací. Tak to je právě ta první věc, co jsem říkal. Pokud pracuju, tak za každých 360 dnů mám nárok si požádat o zvýšení toho důchodu o 0,4% z výpočtového základu, z kterého mi ten důchod vypočítali. To znamená, že není to moc, ale je to něco navíc. Důležitý je, ale a na to se často zapomíná, že o tohle navýšení si musíte přímo požádat. Ten stát to sám neudělá. Neudělej to. To znamená, opravdu člověk musí, je to jednoduchý formulář, není to žádný jako problém, ale člověk se na to musí vzpomenout a musí to udělat. Což právě občas se setkává člověk s tím, jako právě byl příklad toho jednoho našeho klienta, že to do té doby neudělal a žádal si za to o to zpětně. Naštěstí na to máte nárok zpětně, až 5 let. To znamená, že oni vám vlastně to nasčítají
a začal vám to vyplácet dál. Jenom prostě se člověk ochuzuje trošku o těch pár korun, který mohl dostat navíc.